Ahoj, já tě zdravím u dnešního videa a dneska jsem si pro vás připravila nějaké poznatky ohledně mého třetího trimestru těhotenství. Jelikož za chvilku už mám termín porodu a už se to blíží do konce, tak jsem vyhodnotila, že je nejvyšší čas vám takhle zhodnotit zpětně ten třetí trimestr a chtěla bych vám říct, že to bylo nejkrásnější období. Fakt, že jo. Třetí trimestr bylo pro mě úplně nejhezčí období z celého těhotenství. Mám pocit, čím více blížím k tomu porodu, tím je to hezčí. A neuvěřitelně si to užívám a jsem vděčná za to, že je zatím všechno v pořádku. Samozřejmě byly tam nějaký nahoru a dolů a rozhodla jsem se, že bych vám takhle jenom chtěla říct, jak jsme se měli za poslední 3 měsíce a co třeba bylo za novinky, co se událo a tak dále. Končila jsem druhý trimestr tím, že vlastně jsem byla na 3D screeningu, na 3D ultrazvuku, pardon. A tam jsme teda viděli už obličej miminka, bylo to velmi krásný, byli jsme tam s mým manželem, takže máme plno fotek, videí a to je teda prostě boží věc, to fakt doporučuju si udělat, protože je to fakt krásný. Musím říct, že teďka to mimče trochu vypadá jak můj táta, takže uvidíme. Jestli se tak bude vyvíjet, i až bude tady s náma na světě, uvidíme, povíme si později. A také jsem, myslím, minule říkala, že mě čeká těhotenská cukrovka. Musím říct, že to bylo super, velmi rychlý a v pohodě, protože já jsem tehdy ještě necítila vůbec po covidu chuť a čich, takže já jsem to do sebe kopla, pak jsem tam, že ho čekala, každou hodinu mi odebírali krev asi 2x nebo 3x po sobě, takže vlastně to bylo úplně v pohodě a mě vůbec to nějak nevadilo, protože já jsem tu chuť vůbec necítila, nic mi to neudělalo, je pravda, že trošku jsem cítila, že se mi možná trochu motá hlava, ale já jsem tam fakt 3 hodiny seděla v čekárně, četla jsem si knížku, takže to bylo úplně v klidu a naprosto jsem to hezky zvládla, samozřejmě. Výsledky byly až nějak po týdnu, byly negativní, takže všechno v pořádku a vlastně pak jsem doma chodila na gynekologické kontroly, stěhovali jsme se, takže já jsem úplně nabila novou energii, protože jsem vybavovala nový byt, nejen teda jako místnosti, co se týče obýváku, pracovny, ale hlavně už jsem začala dělat i koutek pro mimčo, takže jsem začala schánět první nábytek, první takový ty základní věci do výbavičky. Takže to bylo opravdu krásný období. Já jsem dokonce nabyla tak moc velký energie, že prostě jsem pro vás vytvořila během asi týdne online kurz těhotenské jogy. Takže pokud byste chtěli se mnou cvičit těhotenskou jogu, tak se podívejte na mé webové stránky www.nikynamaste.cz, kde se dozvíte více informací, nebo i tady na YouTube najdete nějaké určitě informativní video ohledně té těhotenské jogy. Takže já jsem byla velmi, velmi produktivní v tom třetím trimestru. Dokončila jsem pro vás e-book Základy zdravého stravování, který jsem psala podle mě přes rok, fakt strašně dlouho, nebyla jsem schopná se do toho dokopat. Tak už je to konečně dopsaný a i vydaný, takže to taky najdete na mém webu. Udělala jsem pro vás kurz těhotenské jogy, teďka pro vás připravuju i poporodní jogu a ještě jeden takový e-book, který je na seberozvoj a bude vycházet někdy před Vánocema. To teďka tak jako připravuju, ale jde mi o to, že já teďka opravdu fakt slyším energii. A velmi často chodím na procházky, skoro každý den. Musím říct, že ujdu i velký jakoby vzdálenosti, což mě dost překvapilo. Já jsem si myslela, že když budu v tom 9. měsíci, že tady budu ležet jak vyvržený v orvaní na sedačce, ale zatím se tak neděje. Je teda pravda, že k těm procházkám potřebuju těhotenský pás, abych něco ušla, protože bez těhotenského pásu mě tak jako hodně tvrdne bříško, ale těhotenský pás mi pomáhá. A taky hodně cvičím i nějaký fyziocviky a těhotenskou jogu zlehka, takže si myslím, že se týče nějaký fyzické aktivity, takže jí mám dost a že jsem docela v kondici. Jsem to ani nečekala na to, že jsem první trimestr nic nedělala, ve druhém tak něco málo a teďka v tom třetím si myslím, že fakt se mi jako fyzicky daří na to, že jsem jako teda už dost velká, taky to bříško je teda neuvěřitelný, je hrozně hezký, takový kulaťoučký, už nosím krásný takový to těhotenský oblečení, takže mám radost, že si tohle teďka fakt užívám.
Dokonce se mi i velmi dobře spí, vůbec se mi nestává, že bych třeba se nemohla vyspat, nic takového. Naopak, já spím podle mě ještě mnohem víc než předtím. Normálně usnu každý den fakt v 11 a budím se v 10 dopoledne a spím jak dudek zabitá. Vůbec nepoužívám při spaní těhotenský polštář, protože mi je to nepříjemný na přivalování, protože bych se musela přendávat. Takže já jako zatím absolutně jako nepociťuju, že by mi něco bylo. Ano, stávám přes bok, ano, občas mám problém třeba hůř vstát, ale jako fyzicky se cítím moc dobře a je to fakt jako pro mě neuvěřitelné, protože já jsem si myslela, že ten třetí trimestr bude strašný, že už budu taková verliba, že se budu plahočit a budou mě bolet záda a kyčle a brnět ruce a nohy a budu nepříjemná a smutná a vůbec to tak teda zatím není, nebo nebylo, protože já jsem fakt měla většinou velmi dobrou energii, velmi dobrou fyzickou kondici, vždycky jsem se dobře vyspala, už jsem neměla žádný takový ty těhotenský, jako, že by mi to smrdělo, naopak teďka jako si myslím, že ty těhotenský chutě mám úplně v pohodě, cítím krásně miminko. Dokonce vlastně se mi docela brzo otočilo, takže jsem ani nemusela být nějak moc ve stresu, jako cvičit nějaký pozice třeba na otočení miminka, který jsem si připravovala pro vás v online kurzu. Takže i mimčo se velmi rychle přetočilo a vlastně, co tak jediný trochu mě vystrašilo, tak bylo ve 36. týdnu, kdy já jsem vlastně přešla od svého gynekologa do péče nemocnice a tam mi na kontrole řekli, že mi asi dneska budou vyvolávat porod. A já, cože? Proč? A oni, že tam mám hrozně málo plodové vody, takže mě poslali na porodní sál. Tam mě vyšetřovala jedna gynekoložka, ta mi zase řekla, že má pocit, že té vody tam mám akorát, že nevidí důvod, proč by mi měli vyvolávat porod. Takže mě pak ještě musela zkontrolovat nějaká primářka tam, ta zase řekla, že to je taky v pořádku, takže mě poslali domů a vlastně se nakonec nic nestalo a všechno je nakonec v pořádku. Ale úplně mě to tak jako vyděsilo, to je tak, když si myslíte, že je všechno v pořádku, ale pak vás takhle úplně jako zasáhnu. A v ten okamžik, kdy mě takhle zasáhli, že vlastně už to může přijít kdykoliv, protože já jsem měla pořád pocit, že to je strašně daleko, to je prostě ještě jako plno času, tak mě tím vlastně tak jako trochu překvapili, že to vlastně může být každým dnem a já jsem začala tak malilika to panikařit a začala jsem si teda okamžitě balit věci do porodnice, kupovat takový ty věci jako porodní vložky, porodní kalhotky, začala jsem prát všechny věci pro miminko, všechno jsem tak jako hezky připravovala, odškrtávala jsem si výbavičku, co mi chybí, co už mám, co nemám, takže pak to teďka tak mi bylo trošku hektický, protože jsem fakt byla nervózní, že ještě nemám sepsaný porodní plán, že ještě nemám dodělaný třeba nějaký ten online kurz, který pro vás připravuju. A takže to tak jako teďka bylo takový trošičku hektičtější ten poslední týden 14 dní, ale myslím si, že teďka už jsem se v pohodě a už jsem taková v klidu a teďka už si jako čtu takový ty knížky ohledně právě toho těhotenství, porodu a nějakého i mateřství. Dělám i nějakou takovou jako už rešerši právě na ten poporodní online kurz, takže už jsem teďka taková víc v klidu a čekáme, až přijde den, velký den. Takže to bylo asi za mě všechno. Já si myslím, že jsem to velmi rychle shrnula, že to nebude dlouhé video. A já vám moc krát děkuju za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!